Já vás zdravím takhle odpoledne. Dopoledne. Ještě je pořád dopoledne, já jsem se zatím akorát oblíkla. Momentálně jsme vám stříhali to video z LPS, takže určitě víte, která bije, který je den, je momentálně teda pátek. Každopádně dneska nás čeká Elišky trénink na tancování a hned potom někdy vyzadávám z Dendu, asi půl hodiny potom, a jedeme na koncert Leoše Mareše. Jinak ještě musím doma něco pofackovat, musím se dát dohromady a tak. Takže asi se nebudu vykecávat a jdu něco dělat. Jdeš se na tanečky? Tak vyrážíme na ně, viď? Jo, krátce. Ale prší. Prší, přesně tak. Aha, zavřeš ty dveře, princezno? Prší, prší. Tak já tu právě čekám na kurýra, který mi má vyměnit objektiv, já mu mám dát ten, co mám, co mi poslali špatný, a on mi má dát novej, ale on tady není a když se za 5 minut začínají tanečky, tak nevím, jestli je horší přijít o rozcvičku nebo zase poslat ten objektiv na x dní zpátky, protože teď musím točit na mobil. Takže vůbec nevím, co mám dělat. Jsme se už 4 minuty později, takže přišla od začátek rozcvičky, ale jinak víceméně dobrý. Tak teď nejdu natankovat a zase jdu do práce. Pak pro ní. Užila jsi to? Jo, půjdem tankovat. Jo, tak to je super. Že my už míříme domů z tanečků. Teď. Hlavně mi s tím objektivem nespadní. A můžeme stanečku, já se jdu převlíknout, asi možná nejspíš, vůbec nevím, jak se mám oblíknout, má pršet, prší, je to takový všelijaký. Vidějí, juhuu, já mám skvělý objektiv a úplně ten bokeh za mnou, to je něco fantastického, pane bože, boží ten objektiv, děkuji Vanáčku. Tak, Zenda už je doma? Teda... Ahoj. Ahoj. Zenda. On je v autě. Jsem v autě, no, ale jinak jako, že jsem přišel z práce domů. A my už vyjíždíme, jedeme natankovat, něco k jídlu si sehnat. Máme deku, něco, kafe v termoskách. Něco ulovíme. A jdeme do Ústí. Máme to asi hoďku cesty, takže bude sranda. Peace. Vyštám. Ty paříš, jo? A my čekáme ve frontě na KFCčku, Trajvu. Vždycky most. No, teď ne, až se vím tam z kruháku. Co máš ty? Vegetarián! Jo, už mám fakt hlad. Tak už konečně můžeme fakt jet. Čekali, až já si to tady natočím. Vadí, stane se. Jedem. 3/4 hodiny jsme jezdili po Ústí a hledali parkovací místo. Nakonec jsme tady našli na nějakém soukromém parkovišti. Myslím si, že tady absolutně vůbec nemáme co dělat. Nicméně, jako lidi parkují na chodníku, parkují lidem na dvořech, prostě něco šíleného s tím parkováním. Já se omlouvám za to světlo, ale ono už se stmívá. A já stojím na parkovišti, takže doufám, že tady to auto bude, až přijdem, protože si myslím, že policajti buď přimhouří oko, anebo si vydělají prémie na Vánoce, protože tohle je fakt brutální, no. Zdenda tam ještě loví kabel a už jdeme dolů, máme tam asi 3/4 kilometru k tomu letňáku a prší ještě, aby toho nebylo málo. Takže snad ten koncert bude za to stát. Dobré. Máme asi 24 minut do začátku, chytli jsme docela dobrý lavice, akorát sem prší. Něco jsem vám chtěla říct, a nevím co. Že zbývá 24 minut do začátku. To nebylo ono. Opět jsem ztratila myšlenku, ale úplně.
na rodinný piknik a u stolu nás všichni vzali a donutili vyhodit, jo? A pak si se máš zítřit. To jo, všechno to muselo dopušit. Já nevím, co mi to napadlo, to jsem nikdy neudělal. Promiňte, netrefil jsem někoho. Jestli nás můžete mi rozsvítit. Já nesem. Trefil jsem vás. A kam? Mezi nohy? Počkejte. Kam? Do stehna? Do třísla, již to. A bolí to? Co? A nedáte si kafe? Pusu. Pusu. Už jde, co mnou jde? Primulu jednu. Já nemůžu, se nesmí. Pusu. Takhle, slečno. Dobře, ale musíme se domluvit. Můžete pomoct slečně, musíme se domluvit, že mě nesmíte uvést v tom sebetrasování. No ne, jakože já potřebuji chodit do práce. Já jí dám pusu, no. A teďka, kam jí mám dát pusu? Ne, já jí dám pusu tam, kam jí bouchla ta lahev. To je fér, ne? To se dělá, ne? Když se bojí. A teď se podíváme tam, kde všechno začalo. Tak, už je po koncertu. Jak jsi to užil? Paráda. Bylo to úplně skvělý. Bojím se o své hlasivky zítra. Já jsem to strašně užila. Akorát souhlasím s Instagramovým názorem a toho, že prostě je to předražená diskotéka. Ale ty peníze za to stojí, jako opravdu jo. Tak je to show, no. Tak asi o ničem jenom to není, jak bych nečekal, že... Skvělý. Ještě táhnu domů konfety. Stejně jdeme blbě. Fakt jsme si to užili. Jdeme blbě, měli jsme jít tam nahoru? Myslím si to, že jo. Je to možný, tak tady mají vložky na míru, takže teď nás čeká ještě nějaká zdlouhavější cesta k autu, teďka půl cesty domů a tak. No. Takže já vám děkuji, že jste tady u toho videa s námi byli, bylo trošku netradiční, spíš takový záznam z koncertu,
Tak doufám, že vás to neunudilo a já se na vás budu těšit u dalšího videa, tentokrát už bude běžnější. Mějte se krásně a zase někdy. Ahoj! Ahoj!